Tanec, twirling, gymnastika a balet. To vše učaroval úspěšné sportovkyni Vanesce Machové. Od malička se aktivně věnuje sportu. Vše začalo, když jako malá holčička doprovázela s maminkou své starší sestry na mažoretkové tréninky. Gymnastiku jsem začala dělat od 6 let a twirling dělám 2 roky. A teďkon jsem byla na mistrovství v Praze Evropy a vyhrala jsem tam první místa se 3 sólama, pak jedno druhé místo se sólem a velká formace byla první. Vaneska Machová je tak po letošním mistrovství Evropy mažoretkového sportu v Praze 4-násobnou mistryní Evropy a první vícemistryní Evropy v kategoriích solo pompon, solo baton, solo twirling, duo pompon a velká formace pompon. Tento úspěch Vanesku nominoval na zářijové mistrovství světa v jihoamerickém Kapském městě. Baví mě všechno a všechno je těžký, protože všechno je takový jiný. Po mamě máme akrobaci, třeba salta a takhle. A zase s hůlkou musíme umět různě kutálení s hůlkou, výhozy, otočky a takhle. Pompon je disciplína, ve které se používají vždy 2 třásně na jednu soutěžící. Twirling je kombinace mažoretek, gymnastiky a baletu. Jde o propojení těla rukou a nohou a správné techniky s hůlkou. A taneční baton je taneční mažoretka s hůlkou a částečně s pochodem, ve které se mohou využívat twirlingové prvky. V batonu však není akrobacie povolena. Ve všech disciplínách se prolínají i různé taneční kombinace a styly. Všechny disciplíny vyžadují koordinaci pohybu, baletní a taneční průpravu, akrobací a dokonalý hudební sluch. Vše potrhuje náročný trénink pod vedením zkušených trenérů. Máme třeba soustředění celý týden a je to tak, že trénujeme třeba od 8 ráno do 6 do večera. Když jsem doma, tak trénuji každý den a jezdím teda takhle na ty tréninky. Vaneska Machová se v současnosti hlavně soustředí na to, aby mohla reprezentovat Českou republiku na prestižních soutěžích v zahraničí. To je blízká budoucnost a o té vzdálenější už má taky jasno. No, chtěla bych jít na taneční konzervatoř a vlastně chtěla bych být v budoucnosti trenérkou. Všechen svůj a talent by Vaneska Machová nedokázala skloubit v úspěchy bez podpory svých rodičů a převážně maminky, která Vanesku pravidelně vozí na tréninky a s celou rodinou vždy drží palce na soutěžích nebo u online přenosu. Pro Kabelovou televizi Štětí, Renáta Valešová.